Ahoj! Nej! Ahoj, kuka! No kuk! Kuka, kuka! Ať ty zapozri sem. Hej! Vy jste velcí chlapi! Hej! Jak se mu to líbí, jak jde dolů, ne? Hej, jopa! Na druhý rameno. Ahoj! Kuk! To je ale sport. No kuk! Kuka, ahoj! Jako panáčík. Jako právo. Holci, kde? Do skrině odložíš. Hej! Kuk! Mám taky. Kuk! No. Rybíčka naša. Ťap, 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 ťap. Ty koky. Ty si ale skok. No, to je paráda. Když odpadneš, to už je To je lepší, že?